Jdu si sepisovat. Jak se máš? Dobrý. Unaveně, ale dobrý. Jdu si sepisovat věci, ne, svačinka ne. Jdu si sepisovat věci, co mám spotřebovat a já už chci co nejdřív k ty výživový protože to není normální. Já jsem tak strašně unavený. Čau realitáku a děkuji za dárky. Unavený, všecko, prostě ježiš, musím čůrat. Moment. Už jsem tady. A jdeme na to. Nic vařit nebudu. Tyhle ty mysli jsou sladký. Jsou to ovesné vločky. Mám dojem. Celozrnné ovesné vločky. Ježíš, já jsem to idiot. Proč jsem to kupoval, když ovesné vločky nesmím? Má to plno purínu. Ježíš, takovýhle velký balení a cukru jak kráva. No nic, už to spotřebovat musím. Takže snídaně, mysli, po případě svačina. Počkej, ale tohle to je kvůli bílé čokoládě. A to se namáčí, nebo se to vaří, nebo co se s tím dělá? Zalít mlékem, smíchat s bílým ochuceným probiotickým jogurtem. No takže to můžu buď to, nebo to. Uvidíme, aby mě to taky zasítilo. Tomášku, ahoj. Tak, jedem dál. Jedem dál. Bebe, střecha, proto jsem ty bebečka měl. Ježíš, gránko tady mám. A nebo si mám napsat radši, co mám spotřebovat a pak z toho vymýšlet, co mám to. No, do mlíka, ale do jakýho mlíka? Teplý, polostudený, vařící. Ježíš, to je široký pojem. Bulgur, tohle to nevadí, tohle nevadí. Gramko tam bude určitě, to jsem chtěl dělat nějaký grankový řezy, ale granko mám napsaný. Tak. Ježiši Kriste. Oplatky. Já si napíšu nejdřív, co mám, abych věděl, co to. Studený, no tak to studený po ránu nechci. To určitě ne. To určitě ne. Aby mi aspoň, cože, 242 lidí, co se děje, víc prostej nejsem, 255 lidí, co se děje, jsem na TikToku no 250 lidí jsem teda hodně dlouho neměl. Napište mě, když vás tady je tolika lidí, myslí, jestli byste si to dali s teplým mlíkem nebo se studeným. Já to ne, podle tradiční čínské medicíny se nesmí ráno studený. Takže já to nechci ani studený.
a má to strašně moc kalorií, takže to je nepřípustný si to dávat odpoledne. To by šlo do tuku. Studený nechci. Ježíš, 250 lidí, co se děje? Kuriozity. Ne, to jsou věci, které potřebuji vzdělat, protože chci co nejdřív chci za výživovou poradkyní. Co nejdřív. Protože já už toho mám dost. Věčně nemocnej, věčně unavený. Nebo nastydlej při nejmenším. Jo, a už toho mám dost. Žádný obdiv, soukromí, že nikdo mě nechce, protože jsem tlustej. Takže tak. Češmarja. Směju se mi, že se zadejchávám při všem, takže... Cože, já tady mám kroužky, jo, no prosím tě. No těstoviny mi doufám nezakáže. Ty si tady nechám. Tak, jedem další skřínku. Au, teda polici. Nudle, ty jsou nezávadný. Bebečka. Nudle, tarhoňám, vrtule, tohle. Kroupy, ty jsou nezávadný, bulgur nezávadný, červená čočka nezávadná, lazáně nezávadný. Ježiš. No, trošku se mi to hromadí, to jsem teda nečekal, no ale to je jedno. Domluvili jste se nějak se Soukupem, nemůžu, mám smlouvu někdy do září, nebo kdy to je. Kdy já mám ty hnědý ty do prdele. Bebečka hnědý. Ježišmarja, čočka se sype. To dám do sáčku, spotřebuju co nejdřív. Lazaně nejsou zlý. To když tak to... To je jenom těsto, to není to. Čočka mňam. No. Já opravdu potřebuji udělat velkou inventuru. A už to kleslo 137 lidí. Já jsem se lek. Co se to stalo? Protože ty kosti opravdu ne, lazáně nejsou zlý. A teď ještě nedržím dietu, teď se zbavuju věcí, aby se to nevyhodilo. Tolik si sušenek. No do září mám čas, tak to sežeru. Šučka. Ježiš, další. Počkej, není to prošlý. Kde je datum? Ježiš, 2023, no tak to ne. To rovnou vyhazuju. Ječný kroupy načatý. Ježkový oči, luboši. Ježiš, mňam. Polomáčený, 15,90.
No to tam nejde zase svině. Rado, děkuju za dárky, děkuju. Co je tohleto zase? Proč to mám tady nahoře? 2029? Teď je to v pohodě. Retro esíčka. Cože? 2023. Adios. Já koukám, budu muset koukat na datum. 2023. Takže taky vyhodíme. 2025. Protože tohle to nejde. Tohle to fakt nejde. Pak nemám být unavený, vole. Plno cukru, tuku. Ježíši Kriste, je to z 2023. Já nemám slezinu, dostanu infekci, debile, já to musím vyhodit. Debile. Bych to nedal ani bez dějákům, bych je poráhne tím otrávil, vole. Na zdraví nemůžu na zdraví nemůžu šetřit. A teď jsem tak v šoku, že toho mám tolika. Já myslím, že to bude pár kusů, a ne tohleto. Hlubo, budeš ještě na nově, no kéžby. Nikšo, to, co tady píšeš, je hodně nevychovaný. Jo? Uvědom si, co píšeš. Násilné kriminální jednání. Já? Proč? Taková škoda. No já se nechci otrávit. Já jsem rád, že jsem se k tomu odhodlal. A ještě z toho půlku asi se vyhodí, protože nevím, dokdy to má trvanlivost. Já už toho mám dost, jak nemám energii, jak nemám nic. Tohle je všechno v pořádku. Kupovali do zásoby, kdyby náhodou, abych neměl hlad. A pak tady je takováhle zásoba, že bych si mohl celou armádu sponzorovat, teda dávat. Kurva, tak kde to má datum? Tadyhle 2025 minimální trvanlivost, tak to sežeru. To ještě není tak strašný. Jo. To taky dobrý. 2026. 2026. 25. Kdo ví, jaký je rozdíl mezi trvanlivost, minimální trvanlivost a spotřebujte do. Kdo ví, jaký je v tom rozdíl? Jo, Souku říkal, že mě chce do televize, no ale až budu mít to
po smlouvě. Aha. Tak tohle taky ne 2024, to se nemíní otrávit. (2025) 7. měsíc, to je rok prošlý. Ne, radši ne, slunečnicový volej. Nic, pryč, pryč, Luboši. Tak, a je to. Žádný s tím sraní, tohle je 2029. Hotovo. Já jsem vůbec netušil, že mám tolika sladkostí. Tadyhle dám, co mám nejdřív spotřebovat. Tohle to je 2026, takže to dám nahoru. Kdo ví je to? No tak výborných sušenek, to se nedá nic dělat. Já nebudu žrát prošly věci 3 roky. No, správně, nemám kupovat tolika jídla a ušetřím peníze, teďka nebudu kupovat nic. A když bych měl hlad, tak musím do sklepa, tam mám plno beden zavařených věcí. Ale to si myslím, že než tohleto spotřebuju, tak 26, 25, 25. Já myslel, že tam bude pár sušenek nebo něčeho pár, jo. A ne, že toho bude tolika. No, nikdo nevíte, co? Tak minimální trvanlivost je, že to můžete překročit o rok, maximálně o 2. Ale spotřebujte tak se tím musíte řídit. Pokud je to prošli přes ten datum, jako u mléčných výrobků a tak už je to životu nebezpečný. Tohle je načatý, tak to musím spotřebovat nejdřív. Tak. No tohleto granko jsem kupoval kdy při 14 dníma, takže to je čerstvý 27. To dám tadyhle někam úplně nahoru. To až nebudu vědět co, tak to načnu a uděláme si nějaký dezert. Počkej, tohle mě vadí. Musím dát nějak takhle. 25. To musím všecko spotřebovat. To je jenom rok, to je akorát. Protože to jsou sladké sušenky, to mi určitě Hanička nedovolí. 26 nahoru. 26. No už to taky to, no.
tyhle ty sakra sušenky biskýt, s čím já jsem to dělal. Sakra. S čím já jsem to dělal? Máslovým krémem, nebo s čím jsem to dělal? Já vůbec nevím. Já jsem si vzít zase tu ginkgo bilobu. Teda tu brahmi. Takže já vůbec nevím. Ne, jogurt ne. No počkej, i když jogurt tam mám načatej. No, vyšlehaná smetana, určitě. Já jsem tlustý a budu žrát vyšlehanou smetanu. To určitě. Maximálně zakysanou smetánku, ale ne tohle. Kurva fix. Sejně budeš vypadávat. Tak tohle taky spotřebuju. To je načatý. Tak. Vlastně ovesní vločky jsou načatý, takže tyhle ty musím spotřebovat. Počkej, ty si ale můžu nechat pro Haničku, ty jsou samotný, to mě nezakáže snad. Takže to zadělám a musím spotřebovat s tímhletím cukrem. Nebože, já nevím, s čím jsem já to dělal. Jestli s pudinkem, nebo... Ty vole, já vůbec nevím. Pozor, ve vločkách moly. Ne, to jsem načínal teďka. Tam nic není. No. To jsem načínal teďka, to jsem měl párkrát, to bylo to. Tomu nic není. Ale ty sušenky, co byly 2 roky nebo 3 roky prošlý, tak to šlo a fuera. Bože, já jsem blbej. S čím já jsem to dělal? S zakysanou smetánkou, nebo s čím jsem to dělal? A ty seš taky pavučina, ty debile, ty vole zmiz. Hejtře, kokote jeden. Bože. A nebo mám pokračovat ještě dál, protože já se tady bojím, že tadyhle budou další věci. Sakra. Kompoty a tak. Jogurt mám načatý, ale to mi nechutná. No ale je to potřeba taky sdělat, Lubo. Ach, bože. Jo, já jsem si chtěl vzít ginkgo bilobu. Ne, ginkgo, brahmi, debile. Asi pak vzpomenu, co jsem z toho dělal. Hejtři, přestaňte spamovat, no to jsou debilové, to je... Žádný šváby, moly, nic nemám, všecko to je čistý, teď jsem na to koukal, debilní hejtři. Bez střechu, oplatky, myslí snídaní, aby se to spálilo přes celý den. Jsou otravný, no, já vím. Buď do toho jogurtu teda, že bych to nasázel.
je to docela sladký, takže bych to ani neto. A mám to kam dát. Já to stejně nemám kam dát. Do ryti, no tak jako... dalo by se to někam dát do ledničky. Chytě se žerou jak hovno, no doufám, že ne. Zdravě jsem se nasral, tak. Teď jsem se vodou polil. Bože matko. Tohle taky už je načatý, všecko tohle spotřebovat. Pryč s tím, protože věřím tomu, že Haníčka v tom najde cukry, tuky a nevím co všecko. Pavouk na lince tady nemám. A kdyby byl, tak bych ho nezabíjel, protože pavouci přinášejí štěstí a peníze. Hej, blbej. A kdyby ho zabil, tak přitáhneš. Jo, zabij si ho doma, aspoň přitáhneš negativní energii. Nebudeš mít aspoň peníze. Kokoty. Budeš mít jiný starosti a ne mě tady otravovat. Čau, Helenko. Tady v tom je taky to, v tomhle je taky to, že tu cukry. Protože tohle je sladký, to ani nebudu dávat cukr. Co děláme? Nic neděláme. Milane, děkuju. Počkej, lazáni byly to. Lazáně. Tadyhle je S26 Passata rajčatová. Můžu dát do ledničky, no asi se mi to tam ale nevejde. Tak to nechám tady. Ježíš, tady je džusu. Lubo, nic nesmíš koupit. Nic, konzervy taky. To je 2029, jo, tak to vypadlo. Jo, to je z toho Lidlu, ta drť zasraná, jak jsem se po ní dusil. Už vím. To je šmejt. Šmejt z Lidlu. Strašně nadrobno. Velmi nekvalitní. Nevím, co budem vařit, hergot. Teď jsem se dost zbláznil, že musím zjistit, co tady všecko mám. Aby mě bylo zle. Milane, vyhoď ho, slum ho, tak. Nebude ti tady nikdo nadávat. Počkej, já se podívám na ten jogurt, jestli to je vůbec jedlý. To už je načatý taky. To a... Ne, neukazuj to. Kdyby tam náhodou něco bylo. Ať se nevysnějou ty svině. Aha, to jsem přesně věděl. Takže tohle dáme mate. Tu konzervu si chci nechat. Teda konzervu, ne, jak se tomu říká. Plechovku. A takže plán B. Hergot! Svině tam budeš držet, nebo nebudeš? No, děkuju. Tak, plán B.
Toho je ale potřeba hodně. No. Tadyhle mám načatou tu. Žerve. Tadyhle můžu udělat ty. Svině zasraná, to musíš padat. Tohle taky pryč. Nazdar. Bazar. Tak. Ježiš, to celý namrzlo úplně. To je debilní. Bože, to je debilní ta. Tak co tady to kotič? Kotič ještě mám. No. Tady tu polívku se podívám, jestli to není zkažený. Není, krásně to voní. Tak nic, to dáme zpátky. To je čerstvonký. Tak. Když blázen, tak pořádný blázen. Všecko zlikvidovat, co je to. Abych chtěl dát pohár se salkem. A jo. No jo, jenže tohle je strašně sladký a salko je taky strašně sladký. To ne, to by se nedalo jíst. K tomu je potřeba něco kyselýho, Adame. K tomu je potřeba něco kyselýho, to ne. Počkej, ale já tam mám kotič. Dej ty fitness furt to. No. Dej ty fitness. Tvarochlotusky. Já vím. A když vyždí mu kotič, to asi nebude ono. To bych ho musel rozmixovat. Instantní jídla do polévky. Máma, hovno ti je potom. Kuchárka dodělám. A dalšího kupovat nebudu. A mám na dně. To je to nejmenší. Tady jsou daleko větší zla. Cukry, tuky a já nevím, co ještě všecko. Tohle je čerství, to ne. Tak co já s tím mám to? Po směně bych mohl jít do toho. Ale mám tady kotyče, Lubo. No, že to je to. Co když to bude? Hele, zakysaná smetánka, žerve. Lubo Instač. Počkej, kde mám druhý mobil? Kdo mi volá? Prosím. Ježiš. Jelene, dej mě pokoj, pro boha. Jo, hele, ta Kečeno, když tě mám na telefonu, já jsem ti nevyvěštil lásku. Já jsem ti říkal, že když ti to z kulohry sem nevyjde, tak budeš mít, byla tam karta muž tající se city, že ti někdo vyzná. Umím! Co kecáš, teď mě to plno říkalo lidi, že se mě to splnilo, ty Kačeno jedna. Ale umím, ty Kačeno, jo? No. Já nejsem svině bohatá na Munžáro. No. Kolik splatil druhý měsíc péro, aby to bylo výhodnější? Kolik bylo? 1011?
Já jsem za prvé Luboš, ale to, kolik splatil to? Ale hovno, kolik splatil Mounjaro nebo Ozempik? Ale na to já ti seru, vím, že teď jsi měl něco Ozempik nebo jsi měl to druhý. Fuj. No, to nechci. Fuj, to nechci, žádný. No, pá. Bože, to je píča jedna. Tohleto jsem koupil na vyzkoušení. Jelen měl i injekce Ozempik. No tak Ozempik teda v žádném případě nechci. Ozempik nechci v žádném případě. Ve Španělsku po jedné várce slepo strašně moc Španělů. A dával jsem si to pro jistotu ještě přeložit do Google a přeložilo mě to samé, co já. Ježíš, co zase je? Co, prosím? No, jak to, že jsi tam? Jak to, že jsi tam, hejtře? No, to vím, ty kačino, nech mě bej, dej mě pokoj, přeju ti lásku a dej mě pokoj. Počkej, co jsem to chtěl říct? Ježiš, proč já jsem mu řekl? Jo, že mě vyděsil tím telefonem. Vyděsil mě tím telefonem, tak jsem mu řekl, že je píča. Jo, už vím. Že já jsem se tak lek. Že to je jiný telefon. Už vím. Proto. Už vím. Přihlášení, jo, dobrý, tady mám všecko v pořádku. Ježíš, já jsem se lek. Proto jsem řekl, že je píča, vole, protože jsem se strašně lek. Protože já jsem teďka v nádherným Raufu. Zjistit, co všecko mám a postupně to jíst a likvidovat. Pravdu máš taky jsem o tom slyšel takové věci. Jo, o tom Ozempiku. No, Ozempik stojí sice do 3000, ale já se prostě strašně bojím. Já to zkusím s Haničkou. Mounjaro 8000. Jo, ale když je, Simonko, když je... Ještě jak se to jmenuje. Když už pak máš vyšší dávky, třeba 5 miligramů, nebo jak to tam je. No prostě větší dávku než tu základní, tak už je pak výhodný si koupit celý péro. Že jo? A to nestojí 2 koruny, to stojí 11-12 tisíc podle, že se to jmenuje, podle lékárny. Takže tak. Ještě já se bojím ten kotič prošlej jíst, Lubo. Chvalí Vegovi. Aj prosím tě, Vegovi, Kamil potom sere a blije. A musel toho nechat. Zdravotně, dneska mi to říkal, zdravotně na tom bylo špatně, strašně špatná krev. Dneska mi to říkal, že mu to doktorka sebrala. Že měl strašně špatnou krev a reagoval na to strašně špatně, všechno se mu zhoršilo. Vegovi v žádném případě. Mně už se to zdálo předtím, když mi to Kamil říkal, že potom se reablije, tak jsem říkal, to bych nechtěl, já mám sračku normálně a každý to má jinak. Já to nechci, já ty 3000 nebo kolik to stojí měsíčně, informátore, dám do žrádla, protože to nebude nic levného. A maximálně 6000 můžu spotřebovat peněz měsíčně na žrádlo. A nemůžu platit dalších 3000, vole, nebo kolik na, jak se to jmenuje, no na ty sračky, injekce.
Teď přemýšlím jinou věc. Mám tam kotyče, měsíc prošlý. Jestli to můžu vzít, nebo jestli z toho budu mít srajdu, nebo tak mám zácpu, no tak bych mohl, ale já se bojím. Já nemám tu slezinu, abych neskončil v nemocnici. Že jo, je to měsíc prošlý. No, já se taky bojím vyhodit, no. Že toho nemám litovat peněz, že jo. No tak nic, tak afuera. Tak tím pádem afuera. Skyr, ten je v pohodě. 24.6. Taky ne. No, tohle to je dokonce nafouklý. Takže to už ne, to ani náhodou. A Hanička mě pak řekne, jestli můžu nebo nemůžu. Tak. Tohle je čerstvý, to se bát nemusím. Takže když to smíchám a dám to do poháru s těma sladkýma těma. Kde je Hanička? Výživová poradkyně. Nebudu jíst, už jsem to vyhodil. Ježišmarja. Já nemám slezinu, já nechci skončit v nemocnici na infekci. Nebo být mrtvej. Už jsem to vyhodil. A tam ty taky sušenky, všecko, co bylo prošlý, jak jsem to všecko vyházel. Bojíme se o těba, Ježišmarja, miláčci moji. Počkej, tohle ne taky. Skyr 21.6. To ne, to určitě ne. Tohle to jsem načínal teďka. A jo. A tohle to je do kdy? Z 1.8. Tak můžu. Tak. No já nic jiného nemám. Lubo, já nic jiného nemám. To je tak na jedny sušenky, no a když tak pak koupíš. A je to. No já tady ještě musím probrat tadyhle, co je vedle ledničky. Rendo, děkuju. Já ochutnám v rámci pak diety jsem právě koupil zakysanou smetánku 12%, jenom jednu, protože byla strašně drahá v Lidlu. A teď jdu ochutnat, jaká to je. No vůbec není špatná. Mňám, akorát je to méně tučný. Není to tak strašně tučný jako ta 16%. No, ale to není vůbec špatný. Sežerem to. Počkej, koukal jsem se na záruku tady. Jo, tohle ještě můžu. Já nemůžu žrát prošlý věci pro boha živýho. Teď by mě to zabilo. Víš, že existuje řecký jogurt? Ano, vím. 10 do 10 koruny.
maximálně do 10 do 12 korun. Ano, vím. A je moc dobrý. A dokonce i ten nízkotučný je dobrý. Lepší než hnusnej tvaroh. Fuj. Tak, Kubi, jo, děkuju Kubi za dárky. A Lady Gaga Poker Face. Taky nesnažím to samotný, já nedávám ani s něčím, takže ještě jak mi Hanička řekla nízkotučný, no tak to je fuj, na ovoce strouhanku. Bych dal hned plesk. Jako na šišky, ty vole, na strouhanku, ty vole, to bych vraždil. Ananas na pizzu patří. Děkuju, Dané, za strážná křídla. Spa, Giz, děkuju, že jsem úžasný. Tak, a teď na uklidněnou si uděláme dezertíček. Zakysená smetánka. Ježíš, to jsem to tam měl. Zbytek lučiny. Tyhle biskyt jsou převynikající, ale strašně sladký. Takže do krému nedávejte žádný cukr. No. Takže takhle zamícháme jako osunu kolo štěstí karta buď a nebo bude velká změna. No ty vole, mě hrabe. A to nic. Ach bože. Je proto já mám hlad, já jsem nic nejet. Aha. Ježiš, ty jsou výborný. Bože matko. Ještě tak zbytek sežeru. Teda ty jsou slaďonky. No banány koupím, až budou ve slevě, až toto. Udělám střechu pak. Teď se musím zbavit sušenek. No samozřejmě, že jsem si sušenky koupil v akci. Kdy jindy? 10 korun za 10 deka, maximálně 11 korun. A ne jako v Bile, vole, nebo v jinde. 10 deka 20. To bych se musel jedině zbláznit, abych to koupil drahý. Nebo jsem to na něco potřeboval, to je taky další věc. Už hejčí útočej, vole. No, tak si trhněte nohou. Nebudete mi co nahrávat, nenalašujte mě. Svině závistivý, že jsem tady měl 225 lidí po dlouhé době. Jinak tady mám 100. Nebo 110. Kdybyste se chovali slušně a nedělali zle, tak byste měli taky ty lidi. Ježiš, já to dávám napříč, ty vole. No zedník, no. Zedničinu nezapřu. On mě fakt hrabe.
A jedno. Stejně se to sežere. Poker face. Jsi úžasný, zbožňuji tě. Och bože, ano. Joffre. Joffre. Počkej, ještě jdeme na to stěrku, tam bude plno toho. Já už to stlomil. Děkuju za to. Za moderování. Tady se mluví slušně, Pauli. Tady se mluví slušně. Je to dezert a není to píča. Poker face. Nemám to říct, Ježíš, já už jsem to vyhodil do myčky. Do prčic. Tak to udělám ještě vyšší tadyhle, Lubo. Ještě toho zbylo ku podivu. Tak to dám takhle, teď je to jedno. Ježíš, teď jsem to upatlal.